Tak kamarádi, já se vítám s pejskama. Zemlína, je slunečný krásný den, je 21.9. vlastně, teda září 2024. Já dělám krátký reels, přepínám to. Podívejte, co se nám stalo. Vidíte? Před pár dnama jsem vyjel do té rozbouřené řeky. Mimochodem je to ložisko, co jsem dělal v zimě, takže vydrželo až doteď a vylomilo se mě až tím, jak mě posouvala řeka, ta povodeň mě posouvala bokem a zarazilo se to o kameny, tak se to dodělalo. Možná, že tam je nějaký čep zničený. Ještě jsem se pořádně nedíval, ale mám teda naštěstí nový náhradní díly a musím se do toho pustit. Takže jo, vylomený kolo z rozbouřené řeky. Kamarádi, takže to je všechno, jenom se takhle podíváme ještě na fotovoltaiku, že dává, je tam docela, dneska je slunečno, podívejte, dneska je slunečno, tady už opadala, skoro opadává, bříza to jen lehce brzdí a myslím, že tady teklo ale 20 ampér a tam teče skoro 40 na té druhé půlce fotovoltaiky, takže úplná pohoda. Tohle to je problém, no. Tohle to je problém a mám ještě další teda přichystané reelsy, jenom navnadím na ně. Budeme, jo, teď pípnula fotovoltaika, protože přesouvá elektriku ještě do třetího místa úložiště, do té podmlínice. Chci říct, kamarádi, ty vevorácký věci samozřejmě fungují, to je dobrá věc, jo. Ještě mám ten jeden plonkový a chci ho taky zapojit. Chci říct, ještě vás chci navnadit. Bude se tady konat velká sláva, budeme vyprošťovat zmiňovanou hřídel, která je zasypaná kamením a hnalo to mlýnský katr, nebo řekněme vodní katr. Tady v té budově. Vzpomínáte si, jak jsem ukazoval hřídel. A já jsem o tom nemluvil, ale ono je velká pravděpodobnost, přátelé. Velká pravděpodobnost, že na konci té hřídely ještě je třeba zbytek turbíny, anebo kdo ví si ne celá. Jo, nějaký vodní kolo, sice ne třeba dřevěný, ale to pochybuju, nebo to by tam asi už nebylo, ale třeba nějaký menší prvek tam klidně, nebo pozůstatek může být. Takže my budeme slavnostně to odkrývat, protože to se samozřejmě vyplatí, to je jakási historie tady. No a vevnitř té stodůlce už to taky vyklízím, už tam dokonce bortím i ty cihle, ty cihlové, řekněme, základy. A už je vidět i na to kolo, které teda bohužel někdo poničil, na to dvoumetrové litinové. A s kolegou jsme si říkali, že ho stejně tady asi vystavím, uvidíme. Takže to je všechno, přátelé. Chystáme několik dalších ještě věcí a reelsů, kdy... Třeba tady zrovna tady tohleto, že budu na Smilovském mlýně, možná třeba po 100 letech, po 80 letech, vyprošťovat z kamení starobylou turbínku, kterou nikdo chtěl ukrást, ale nestihl ukrást. Zřejmě, možná, že na konci té hřídely něco prostě je. Tak to je docela zajímavý. Mějte se hezky teda 21. září 2024 ve slunečný krásný den. V babím létě jdeme spravovat vylomené kolo nejbrutálnějšího offroadu. To je to oblasti, to rozhodně, přátelé. Čauky.